Ne? Páka se No to není zadarmo, vole. No a tu vodu ještě, ne? Tam máš na zapití vodu. Nečetí! Tam byli co, dobrý. Jako bez domovy. Rádo přijelo honí, pojď. Pojď, pojď. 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 Tak si kdo je? Za 20. Pojď, máš tady taxi. Pojď, máš tady taky. Pan taxikář? Pojď, máš tady trošku na přistáno. A před kancelářem. A zazvoň tady budou vyuzorní. Máš tady, najď až k tomu peronu, ať se nedá narypat. Pojď, pojď, my těm hodíme na záda. Pojď tohle pozadu, v klidu pomalu. Bába bude mít radost. Odkytne, v klidu. Pando, Pando. Honďa se svou kočárem. Kočárem. Chceš jet pozadu nebo popředu? Ať se nepobleje, popředu. Na mého okružní jízdu po městečku nebo já? Na Amfik. Džigitovku dáme, ne? Prda si dáš? Vel skleníku, proč si dá prda? Tady na té toče. Tomu vyfotu čepiču. Stará si volá, mám to vyřídit? Vytáhnu ti telefon. Neznámý číslo, nevím si to, něco jim řekni. Ne. Zavolejte všechny zavolejte. Volej, zase. Honďa. Počkej, má telefonát, ticho. Domácí pálená. Zastavte. No. Hodně směru. Až na rodinku, vole. Jedeš až na rodinku? Jedeš až na rodinku? Kusy, máte to daleko teda. Honďa Sperov je. Honďa Sperov, vole. Ty vole, to, Spěrá ti trojka. to sluníčko dělá divy, co? Počkej, tu zde vole. Možná už to položil. Počkej, ať ho nepřevrátíš, už to věku, no. A jedem. A pak. Zamávej, káž, Dej ho tady Joeymu, polož do zamávej, pily. tak, Joeyho. Do pily, no vylož. Joey se má mluví, jo? Máš Joeyho? Ke koně. Joeyho. Vedle toho hovna. Ať jo. A jdu za Joey, jo? Joey ne. Pojď si lehne, špínu. Ať než padne hlavu, tam na bokoviku. Bacha, konče. Dobrý? Jela, uzem. A věc? No. Ještě dvakrát. Nemají pracovní. Dělají, Joey. Joey tady není. Jo, se trošku. Vypadlo v trafu. Nevadí, jednu. Joey,
Joey, kde jsi? Když já jsem Čas? starý jen na svůj 45. Ty vole, oni mají cenu. Nemají. Kdyby řekl cena, nebo že se tak bude tam. Já je potom. O křížu máš tady, chci plakovila. Dajte se střížáci, bude hostila. Střížáci huk. Jo, já oslavím. Víš, to hrdý, víš? A se na ní. Já jdu. Ty vole, Jardo, na kuchyni nesvítí světlo! ale žubu, vole, já ležím Já tak zde. šubu dělej, mají tam popr! Já ležím v síni. Prý leží v síni. Tam